Čau, já jsem tady. Čau, já jsem Ziky. No, máš něco připravený? Já jsem nevěděl, že už. Takže tady prostě se najde každý svoji libůstku a dáme to znovu asi. Čau, já jsem tady. Čau, já jsem Ziky. No, to je jediná věc, kterou pro nás nevíme. Čau, já jsem tady. Čau. Vidíš, vole? Tak ty vole. Takovýhle stylu jsme měli teďka dobrou. Od kopaček. Přes brankářský rukavice. Přes fanshop jednotlivých týmů. A přes vybavení... Pro jednotlivý týmy. Čau, já jsem Danny. Čau, já jsem Ziky. No, to je vlastně jediná věc, kterou jsme si připravili. Protože jsme byli pozvaní trošičku na blind, tady do prodejny Sportfotbalu. Sportfotbal má samozřejmě i e-shop, ale my jsme samozřejmě v kamenný prodejně. Pokud hraješ fotbal, pokud ho miluješ, tak Sportfotbal tě vybaví vlastně od palců u nohy až po kořínky vlasů na hlavě, mají tady všechno. Kopačky, brankářské rukavice, fanshop a vybavení pro kluby. Tady se prostě najdeš. My jsme sem byli pozvaný, nebo takhle, to je jediná věc, kterou vím já. Jo. Já vím taky, protože tady poprvé, co to natáčíme, takže už si mi řekl, že natáčíme Sportfotbal News. Jsme pozvaný, aby jsme natočili nový díl rubriky Sport News Fotbal. Sport News Fotbal. Já než Fotbal Sport News. Fotbal Sport News. Takže to je Sportfotbal News, jo? No, dobrý. Máš pravdu, vidím tady balon Ligy mistrů, takže to bude asi něco z Ligy mistrů, že jo? Jo, ty půjdeš. A nevíme, který zápas, tak jsme tam prozradili předtím, než začneme jako natáčet. Prostě budeme improvizovat. Můžu to zjistit? No zjistit. Co to máš na sobě? No to nevím. Co bych na sebe, ty sešívko. Tak no. Asi jasný, který zápas teda budeme prezentovat, jo? No vypadá to tak. Vypadá to tak. Začnu? Jako host? Tak Slavia Barcelona, začneš? Jako host, chápeš. Barca, kterou jsem si teda připravil já, zvolením. Fandíš, ne? Pojďme dál, to bychom se dostali na tenkej let, proč? Hele. A počkej, tenkej let, to už bude zima. Hele, to už bude zima. A dostanu se k tomu nebo? Ne, nedostaneš, ještě nemá kulika. Tenkej let, bude zima. Vezmi si to kulika, ne? Hele, už to vzadu odchází. Proto tam začíme zepředu. Zepředu. Tak. Dobrý. Není to dobrý, ale... Ale můžu jet. Dobrý. Takže. Sezona Barcelony. Je taková nemastná, neslaná bych řekl, ale teďka už se trošičku přisypává cukří do toho. Protože na začátku sezóny chyběl jak Suárez, tak hlavně Leo Messi. No a navíc se ti to projevilo, že? Přišly velký jména, řekl bych Frankie de Jong do zálohy, ale hlavně francouzská superhvězda Antoine Griezmann, který se měl stát novou, řekněme, hlavní tváří společně s Messi a Suárezem. Hlavní tváří ofenzivy se Suárezem a Messi. Takhle. Tenhle ten trojzubec nový, o který všichni čekali, co se bude dít, jo. Tím, že Suárez a Messi na začátku nehráli, Griezmannovi trošičku díl trvalo, že se jako s manšaftem zžije, než se chytne, než bude předvádět nějaký velký výkony a projevil se to na výsledku. Prohra s Bilbaem a s Granadou, především prohra s Granadou, která už málem stála místo trenéra Valverdeho, vlastně to nějakým způsobem zapříčinilo to, že Griezmann teďka nehraje. V posledním zápase, mimochodem, od té doby, co právě se prohrálo s Granadou, tak to byl první zápas, kde Leo nastoupil už na nějakou část toho zápasu. Prostě se prohrálo, byl zraněný, prohrálo se, ale nastoupil, což bylo jako krev dožil nejenom barcelonským fanouškům, ale hlavně super Kulicha, ale hlavně tomu týmu, protože od té doby ten tým jenom vyhrává. Porazil Inter v základní skupině Ligy mistrů a hlavně v posledním zápase spolknul Sevillu, což je velmi těžký soupeř, doma na Camp Nou, 4 kusy tam dostal Tomáš Vaclík. A Leo zahařil, Leo hrál výborně, zakročil tam neuvěřitelný přímák. Jo, mimochodem, když jsme u toho přímáčku, zakročil ho tam, chtěl jsem říct tohle kopačkou, ale ona to není úplně tohle, že jo, to je škoda. Ale nic, pokud byste chtěli prostě zakročit nějaký přímáček jako Leo, zakročil ze Sevillu, mimochodem, pusťte si ho, protože je fenomenální. Tak je to tady kopačka Adidas Nemesis, kterou prodávají právě ve Sportfotbalu, takže pokud chcete kročit přímáčky jako Leo, tak asi běžte sem, protože tady se zakládá ta forma. Takže je to v kopačkách. Je to v kopačkách, jo. To je moje celoživotní kredo, je to v kopačkách, ono to není. A Leo bude hrát s největší pravděpodobností i tady. Myslím si, že... já si myslím, že to je lehko říct, protože první zápas v Lize mistrů s Dortmundem Barca remizovala. A s Interem vyhráli, ale ta židle toho Valverdeho je pořád taková... Jak byste řekl, když takhle sedíš na židlici a není to prostě... Vratka. Vratka, tak to je český slovo, co jsem hledal. Nicméně oni potom v lize budou hrát s Reálem a víme, že jsou ztrácej pár bodů na Reál, jsou na druhém místě. Jsou na druhém místě. A El Clásico potom určitě budou chtít vyhrát, pokud se teda bude hrát. To uvidíme kvůli politické situaci. Chvá, a perlička. Ale
Těžko říct, no, jako není úplně vyloučený, že by Messi třeba nenastoupil do toho zápasu o 5 body, vzhledem k tomu, že remizovali Dortmundu, nebudou chtít jít skupiny z druhého místa, prostě potřebujou vyhrát tam víc. Pro Barcelonu je Liga mistrů priorita číslo 1 od dlouhý let a vlastně se jim vyčítá, že ten úspěch v Lize mistrů nepřichází a navíc to je umocněný tím, jak se tam dařilo Realu, takže oni to mají takhle na talíři. Takže i kdyby mi to mělo stát třeba, jako neříkám, že by nedokázali porazit Slávy, kdyby nenastoupili v té úplně nejsilnější sestavě. Nicméně s tím, jak hraje Slávy, taky určitě nemůžou podcenit. Takže by bylo správný, kdyby to vzali prostě seriózně a nastoupili by tady ve všech hvězdách. Takže, tyhle kopačky se za nás objeví na noze Messiho. Tyhle rukavice se za nás objeví na rukou Marc-André Ter Stegna. No a budete je moc vidět v Sinovo Stadium. A kdybyste je chtěli vidět dřív, tak Sport Football. Dám ti slovo? Dám slovo, ano. Okay. Já jsem za to docela jistý, že ve slavistickém drezu se objeví tady ty kopačky. To jsou kopačky Adidas X od Tomáše Součka. Jsou od Adidasu. Jsou pro Tomáše Součka. Nosí desítku, Souček? Nosí desítku? 22. Jsou pro Tomáš. Jo, takhle jste vzal, jako no. Latinsky takhle. No, možná pak od tohohle pryč. Dobře. Myslím, že nám jsou být tady těch kopačkách. Určitě. A Slavia, jak jsme tady spekulovali o tom, jestli Barcelona nastoupí v první sestavě. Jestli by se třeba nechtěli pošetřit na Real, na El Clásico, tak Slavia to má úplně stejný, že tam taky nemůžeme říct, jestli nastoupí v první sestavě, protože potom hrajou z Plzní. Bude tady zápas v lize, takže těžko říct, jestli na tu Barcelonu nepošlo. Tady je naštěstí politická situace klidná, ale. Je to tak, no. Je, klidnější. Oproti Španělsku, Katalánsku asi jo. Ne, to samozřejmě sranda. Slavia asi nebude šetřit své větší hvězdy proti Barceloně, na ten zápas se všichni těšej. Myslím si ale, že je důležitý zmínit to, že před začátkem Ligy mistrů Slavia do té skupiny vstupovala s tím, že nemají vůbec co ztratit, jdou si zahrát fotbal, jdou si to užít, jdou si vyměnit dresy se slavnýma fotbalistama. Počkej, jdou si zahrát fotbal. Jdou si zahrát. Fotbal si uchodit zahrát já, to v úterý večer. Jdou, ale když si viděl, pokud si viděl, samozřejmě to viděl, to video, jak se a funkcionář Slávě smál na osudu mistrů, takže on si tam šel zahrát fotbal. On tam své kluky posílal pro to, aby si šel zahrát fotbal. Navíc to je taky středovečer, že jo? Zápas tam spalky, takový večerní prostě. Jasný. Přesně, klasická spalka pro srandu. A když tam spalka, možná tam si můžeš odnít nějaký zranění, co si myslím, že z Ligy mistrů, že do toho nešlapou kvůli. Ale jsem úplně ztratil nic. A chtěl jsem říct, že... V plný sestavě. Jo, co tak? Poslední formu? Ne, chtěl jsem říct něco úplně jiný. To si stopne. Jo, už vím. Chtěl jsem říct, je do toho Slavie taky to očekávání, že nemůžou moc uhrát žádný výsledky tak po výborném výkonu na Interu, kdy vlastně Inter zachránil v posledních minutách bod doma se Slaví a po velmi dobrém výkonu proti Dortmundu, kdy to nakonec nestačilo. Ale ten výkon byl velmi dobrý, tak si myslím, že Slavia nejde do toho zápasu si jenom zahrát fotbal. Oni vyloženě pomyšli na postup do dalších bojů, minimálně do Evropské ligy. Takže oni z tohohle zápasu, kdyby měli uhrát nějaký body třeba, tak i ten jeden bod by pro ně mohl být zlatý potom v nějakým pravděpodobném boji o to třetí místo s Interem. Takže i slavistický fanoušci to takhle vnímají, že předtím, kdyby dostali třeba nějakou nakládačku od Barcelony, tak by se asi nezlobili, ale teďka po těch opravdu velmi dobrých výkonech. Jsou namocený a myslím si, že mají očekávání, že by se i nějaký ten výsledek třeba remízka mohl obrat. Bude důležitý, aby třeba takovou šanci, jako měl Masopust proti Dortmundu, ve stavu 0-0, když jdeš sám na bránu, proti Barceloně musíš dát. Pokud chtějí udělat výsledek, jako těch šancí nebude 10. Obzvlášť za remízový stavu, kde potom, kdyby dali ten první gol, tak se můžou dostat víc do pohody, naopak Barcelonu můžou trošku vybláznit. A potom prostě jim to bude vyhovovat víc, takže si myslím, že pokud chtějí pomyšlet na výsledek, tak musí být produktivnější než proti Dortmundu. Důležitá role brankáře Koláře. Výborný celý loňský ročník, letošní sezóna, co předvádí za zákroky, zápas to zápas, to je naprosto fantastický, teď ty rukavice, nevím, jestli to jim má, nebo tím, co on umí. Ale dohromady jim to jde opravdu famózně, protože... Zase, když jsme byli u kopačka, ještě pro zlepšený výkon v přijímáčcích. Když seš dobře chytat, potřebuješ dobrou rukavici. Sport fotbal, puma, lepej, no. A potom vypovídá, jak vlastně výborně chytá. Vypovídá i to, že Slavia dostala jenom 2 góly za celou zatím
uběhlo podzimní část České ligy. Dali 2 góly, dali 25 gólů, to je prostě šílený semestr. Kolik jsme odehráli kol? 12 kol, oni dostali 2 góly. Hegemon, tečka. Takže Slavia určitě proti Barceloně bude mít šanci. Barcelona se v Česku, nebo proti českým klubům, představila celkem 3x. V 90. letech to bylo 2x proti Spartě, tam Sparta jednou se začne uspěla, tak hrál jsem, že v 92. Horst Siegel, to hrál ten slavný gol na Letný. Jinak Barcelona, bylo to tak takhle, 91-92, ale nevím, který z těch dvou let. A potom všechno zdominovala. Poslední zkušenost je proti Plzni, mám pocit, myslím, že 2011-12 v zemistrů, kdy to byly výhry. No doma je rozstupovala 4-0 a ta rozdíl tam byl jako jasně viditelný. Naproti tomu Slavie, zkušenosti proti španělským klubům jsou čerstvějšího rázu, protože v minulý sezóně v evropské lize se Sevillou. A pozitivnější. A pozitivnější. Protože venku remíza 2-2 a doma senzační obrat prodloužení. I bratra hore, jak tam fouknul, víš, poslední minutě, kteří zažval jsem si. Co poslední minutě, a poslední vteřina a poslední kompromíč. Souhlas. Takže ty emoce byly ještě větší, no to bylo fantastický. A jedna zkušenost Slavie čerstvá, ona vlastně ani nemůže být jinak jako jiná, protože účast Slavie v lize mistrů jenom jedna, že jo, před aktuálním ročníkem. No, 2007, tam byla paradoxně taky Sevilla, no a tam dostali 2 banány, no. Tam dostali prostě 4-2 venku, 3-0 doma. Konečně jsme chtěli použít nějakou profesionální metodu na to, aby se nám řekli, jak to dopadne, a taky jsem se nechtěl jako jediný tady trápit a pařit hlavu v tomhle tom kulichu. Tak. Ty to teda vysvětlíš, proč já jsem takhle. No, proč konečně vypadáš jako Texas, no. Situace je taková, mám tady 2 donaty, které jsou úplně stejný. Identický. Siky si stáhne čepici do ksichtu. Nedělej to, když říkáš Siky si stáhne, tak nedělej pauzu zatím. Siky stáhne čepice do obličeje. Můžeš dát čas na spekulaci. A já tady potom přendám nějakým způsobem ty kopačky tak, aby nevěděl, která strana je která. A on ochutná a rozhodne, který donatek je takzvaný vonavější, šťavnatější, lepší, který prostě vyhraje. Stahuj. Okay. Ochutnávej. Jo. Tohle je levá a je pravá. Tak. Já ochutnám teda oba dva. No, na jednou. Který mi bude chutnat, no jasně. Na jednou ne. Který mi bude chutnat víc, tak ten vyhraje. Podle té kopačky. Jednoznačně to vidím na výhru levý strany. No, vyhraje Slavie. Vyhraje Slavie a vyhraje. Vyhraje domácí, že jo, takže. OK, dobrý. Levy byl lepší, jo. No. Chutnější. Jako, jsem se tenhle vyschlej takový. Vyčpělej, vy. Jsou starý, no. To je mladý, dravý tým. Dobrý, vyhraje Slávka. Tohle můžete rovno použít, tuhletu znalost, protože vyhlašujeme soutěž o tady tyhle ty drazíky. Uděláme. Nošený. Nošený, jsou od nás, takže jsou vězný. Prosím do komentářů označit 2 kamarády, jakýkoliv vaše kamarády, výsledek zápasu a hlavně střelce prvního gólu v daném utkání. Celkově. Může být i ze Slávy, i z Barcelony, jak to prostě vidíte. Vítěz vyhraje jeden ten z dvou drezů podle vlastní volby. A tím to začneme. Dobrou chuť, pěkný fotbal.